Dobrý den, dámy a pánové, vítejte na Skifu, kde tady teďka jsme přijeli do lokality jakýhosi. Kde to jsme, pane kameramane? Mi to vypadlo. Vazgar, nebo co to je? Vazgar, ne, to je raketový silo nějaký. Takže vítejte v raketovém silu. Já jsem Milos, za kamerou je Biggie a vítáme vás u videa ze hry Gears 5 na kanálu MadLab TV. Chystáme se právě na main quest. Je to druhý, asi to bude druhý chapter, řekněme třetího aktu. A bude o něco zásadního, aby jsme mohli zase používat Hammer of Dawn. Což je taková ta hezká věcička, díky který můžeme střílet prskavky z oběžné stanice. Z oběžné dráhy, z nějaký vesmírné stanice, ze satelitu nebo čeho. Hele, kde je vstup? Tady? To bude tady. Already then, takže jdem na to. No tak to potřebujeme, že jo, plenty of storm, ať hezky naskočíme do akce na ostro. A už je slyším. Je do prdele, žádný na stýlťáky, tady nepojedeme. A dodělal jsem ho, lech jsem ho dodělal, hned jsem si na něj lehnul. To bylo krásné. Jsme prdele. Vole, pak už to jako, ty damage mají docela přehnaný. On tam hlavně střílí z těžkýho, vole, tam je ten dilňák. Au. Jsem se jednoho zbavil. Ten chce poslat tam trepu. Čum na tu trepu, hele. Jsem vyřešil, až jsem tam přijde. Nevadí. Heleme se, tady máme nějaký příjemný věci. Jo, jak já myslím, tady exploduje celý. Ještě jsme neviděli takedown s Talonem. Jo, tohle můžem. Nemám čas, mlátím tady týpka do ksichtu. Musím mu urazit palici pěstičkou. Nebudeš se zvedat. Vá, jak mu to ucelilo tu nohu. Bylo krásný. Aha. Škoda. Každopádně potřebuji nějaký change. Ten jejich gun mě úplně nějak nenaplňuje. Má to damage, ale hrozně to kope. Je to takový prostě scoutka, no? Takový kopač. A to je spíš takový jako heavy machine gun, nebo light machine gun, ale hrozně pomalu se to nabíjí. Jasně, prdeli. Are you here or you here? Yes, I'm here. I'm trying to help you with this. So I'm waiting, I'm still waiting. Ty byl jak má boxerky, frajer, viděl jsi to? So, where do we go? Where we go? It's gotta have a mission control. A chapter 2 začíná právě teď. Ale už bez té dekorace toho napíchlýho mrtvýho vojáka. Aha. Jinak je úplně stejný. Jo, to si pamatuju, to bylo v prvním aktu, viď?
Ano, ano. Přesně tam. Tady to smrdí. To smrdí všude vždycky, ty vole. Tady se někdo prorval tankem skrz zeď a střílel takhle dovnitř, ty krávo. To byl nějaký hodně tvrdý dýpek. Tam něco nahoře. Komponem to. Co zde tu? Oju, ty tu. Kdybych já věděl, že ty tu. Tak ty tu já neto. Já bych nešel. Gnešel? Já tu neto. Kdybych viděl, že ty tu. Kdybych ty věděl, že já tu, tak ty tu neto. Mapu. Ale já tady tohle. Tady už to vypadalo, že tohle, tamto. Jo. Každopádně si přijdu jak v Total Recall. Já si přijdu jak v Total Recall tady. Jo, je to takový do červeného. Hele, ten se tady zahrabal na tý. Let's go. Never. A pozor. Temno. Temno. Co to je za raketku? Bedný. Tady nám chce něco naznačit, že bude velký špatný. Těma nábojema. Dobře, díky. Hammer of Down Command Chase. O, tak to potřebujeme, kde jsme nechtěli. Čum, ti říkám, že jenom probudíme červa. Tímhletím, co takhle tady... Well, the lights work at least. Let's take me from the rocket there. Maybe I need new glasses, but I'm not seeing any rocket. Co tady rozsvítilo a tohle bude plný swarmu? Děláš si prdel, já to celou chci procházet a do jednoho je chci vyvraždit. Já taky. A hele, no. Jacku, vypneš tam ten virus, nebo jako co bude? Hey Jack, pull some records. Tak Jacku, půjdu se do práce, kámo. Robokámo. Jo, taky jo, no. Vím, Grashera za Marxu, ještě jsem si ji nehrál. Potřebuji si udělat takedown pro lidi. Pro sebe. Měl by se nějaký námoje. Extrémně přesná scoutka. A má devastující účinky na mozek, nepřátel, což nepotřebujeme. What the fuck? To jsi udělal ty? Jo. To je hustý, jak jsme všichni, ty vole, neviditelný. Teď už můžeme i střílet, ale on se to nabíjí fakt rychle. No na to první nabití, ale na to druhý se to tak rychle nenabíjí. Takže raketový silo. Nahoru. Jsou tady všude nějaký námoje. Ano, to jde dolů. Tady hodně zbraní. A tam to vede ještě někam níž dolů. Hele, já si myslím, že tady bych nejdřív asi možná udělal to, co po nás chtějí, a pak bych to vyčistil. Hele, dělej si to chceš. A nebo obráceně. Já se tady jenom porozlížem. A nic velkýho tady dělat. Nemůžu si dělat, co Levo, chcou. Kdyby se spustila akce. Jinak by mě toto teleportovalo k ty. Já, mě zajímá, co tady. Tady to dolů nejde. Let's get to higher ground. Ono se to, víš co, ono nás to nechá někam dojít a pak se to zesere. Začnou nabíjat hordy nepřátel. Nic novýho. Jo, ale je tady... Můžu tady čudle? Markza. Jo, dej čudle, to víš, že dej čudle. Vyčudlikuj to, to víš, že jo. Nemám čudle, nejde čudle. Já bych rád, ale... Nemůže. Longshot náboj, tady. Tady, hodný. Longshot náboj. Tak co říkal, higher ground, jo? Higher ground. Okay. What now? Well, let's bring that aha, preptury, přístup platformu, tamhle už tam čeká. Čeku, můžeš být tak laskav? Tu.
Jo, a budeme na té platformě, jak se to celý zasere. Wow, já jsem na mě proskučil skrz ty dvířka. Tamhle ale to vedlo někam tamhle. Tamhle se nedostanem, teďka, promiň. Ne, já tu zůstanu. I mentioned how the UIR attacked that facility and tried to launch our hammer of dawn. Aha, takže tady bude fight teďka. Takže si místečko možná někde. Why? Něco u sebe, ne? No, počkej, co yeah, well, makes sense. These days I'm somewhat less interested in destroying the cog. Good to know, Paddock. Pavouk? To no, pavouk. Okay, let's go. Okay, seems like plný. Já taky asi plný náboj, jo. Guys, door to the satellites, back here. Jo, no, já vím. To mě tak vždycky štve, když mě popohání kvůli tomu, co mám, musím udělat. Nepomůžu. Jsou gentlemani, to tady nechají udělat, ty vole, dám. No satellites here. Let's keep looking. Keep looking. I'm curious. How long did your seat get this place land? Tam bude fight se s tou zpátky. We attacked the moment Premier Dyshenko sat down with your chairman to discuss the armistice. Taky si to myslím. Zase ten marzoidní pocit mám. Bůřka. Je tu bůřena. Ta nebude cesta, kudy jsme měli jít. Ale je to, že jo. Hele. Ne, hele. Už tam někoho kilíš? Ne. Ne. Ten idiot má... Tak jo, dáme si takedown, ne, nedáme si takedown, ten idiot má... Já! Ty vole! Tomu nerozumím. Frér byl volen mé obráčenou elektřinou, obráčený, ale stejně mě dokázal. Hele, tady je nějaký neviditelný týpek. Kamovi jsou taky neviditelní. A hrozně krásně se rozpadají na kusy. On byl mé neviditelný. tady si ty to rozhodnutá těch svý kuše, Marmy, to je. A víš co? Teď dám mohu na to i vlastní medicínu, ty to je. To je krásný. Kolek tabla, šo? Chci pořádně vyzkoušet Mark Zhu. Tak vylezte kluci. Budeme otvírat dveře. Tady to smrdí kolek to blešolo lošocho. Tady dveře. Hned po komponentu šo co ty. Come on, come here before Paddock starts up again. I heard that. Ale jestli se tam prosím tě zase objevíme a budou tam týpci, tak uděláme přesně tohle a jdem hned na ně. Mám tohle předenou. Tohle. Krásný. Nikdo nás neviděl. Pohoda. Jsme tajný. Ty bude říká, kámo. Tady, pojď. Co to děláme? My hrajeme Gears of War na tady nějaký. Ježišmarja, pohodě ne, tak hrajem trošku jiný styl, ale když to nemáš rád, tak udělám tohle.
Líbilo se ti to? Jdeš na high spot? Tenhle mi utek. Au. Co mě tady dost nahitovalo. Tamhle ten pílí, ty vole, oni mají, ty krávo, ty mají. Granát, cože? To byla ale granát někoho od našich, ne? Pojď mi na tu hlavu, kámo. Mám plán, potřebuji ho dostat do kole. Ne, ono zvedne, to je Dillia. Taký adept na pořezání. Ty, oni jsou nebezpeční s tou Markzou, ty, oni mají fakt dobrý aim. Ty vole, proč mi tohle to děláš, kámo? Já tomu nerozumím. Když jedu na tí tejdánu, já ty mi ho tam skopeš, ty vole. Já jsem se ho knoknul já. Hele. Jají. Až to doděláš se všema zbraněma, dáš už mi s tím pokoj? Ne, asi ne, ale díky, že se ptáš. Tak jenom ze zvědavosti by mě zajímalo. A proč ty tenhle ten prvek třeba, kámo, to mi vysvětli, jako nepoužíváš v týře, když to tam je? Ty budeš furt prostě chydlit, vole, lancerem a vole longbow a ostatní věci si vůbec neužiješ. Ale užiju, ale já si ostatní věci užívám v mulťáku spíš, než tady. Tady v tom mulťáku si právě nezablbnu třeba tolik s tou snipou a s tím lancerem. To nedává smysl, mulťák je vůbec jinýho než single. No jo, no. Ale já jsem prostě typ opatrnýho hráče, musím být kdo potvrdil. Daj fotku. Neberu ale argumenty nevím, tohle typu, jídlo, neberu to. Nevím. Tady. Řekni ty, zavěď mě to. Problémy. Humans. Aj. Hodil jsem tam granát, snad ti to nezabije. Jo, kluci tě pozvedali. Já to tam kryl ze zhora a oni tě zvedali. Bylo hezký, ty vole. Jak to nebylo, myslím. Chci si někoho popravit nebo zabít vůbec. Ty furt ležel, bys. Ne, já ti říkám, jsem otevřel dveře a vybyl jenom čtyři. To bylo na Grashera, viď? Nebo na pořez. Paddock, you fought to launch the hammer yourself, but now you're saying it's a mistake. What gives? No pořez, to bylo, ale já nemůžu řezat. Příští nábojem no, nech. I don't. Jo. Ale tamhle jsou, jdu si pro ně. Ne. Tak co vyleze? Co vyleze si? Přines pejsku. Jo, tady můžeme bránit. Krásně. Tady budeme bránit. Someone welded this door shut. Tady jdu vybírat nějaký věci. Nábe tu nechám, ty se mu potom. Tady vemu velkou kulometošo. A taky je tu komponent. Velkou kulometošo. Hele, mrknu, vole, co můžeme tady poslat. Máme zase 27. Tak to dáme tady do sharpshooter. Headshoty doplňujou nějak Jackovi ty abilitky. A pak tady ještě můžu exekuce doplnit abilitky. Takže začni dávat exekuce, vole. Budem si rychleji doplňovat ty ability.
Už jsem poslal Jacka rypnout dveře a stoupám si ku kulasu. Jo, tak já se jdu taky tady, ke kulasu. Here we go. Alright, let's get set up. They're coming. Tak pojďte, čuby. No. Kulometák, radši jdu dál. Ty to tam slušně pokreštím. Ať ho se trefu. Wow. Čudy, proč to říkáš? Něco mě hituje, nevím co. Robit nábojů, zůstáváme robit nábojů. Co robí, že to vrzová? No, zalez do píči. Aj. Chyba tady se nomé teleportu teďka týpek. Tak, Markzo, vy tě tady za... Tak co, kluci, kdo pak mě zvedne? Zvednete mě někdo? Jo. Jo, do palice, jo, oh, to bylo krásný. A znova. Na těžký kilometr nic nedělá. Ty vole, ten jde trošku po mně, ten týpek. Já jsem tu nasbíral brokárnu, ty krávo. Ale fakt si kámoš. Tak pojď, ty kůko brde. A dobrý. Ten dáv, ten ty vole nám dal zabrat, co? A handful. And another. Potřebuji vyzkoušet rozhodně takedown tímhle kladivem, bráško. Tohle jsme ještě neudělali a to je vrchol. To je vrchol. To musí. Just realized if my parents had the black Vaskar, my dad might have been here fighting off Paddock's men. You, Vaskar. Musím říct, že JD ho tady skoro vůbec nevnímám a fakt mě furt zvedá. Hele, že já jsem Dylaňák, jo, jsem Dylaňák, potřebuji zpátky. Nechoď dál, please, já jsem tam nechal zbraň. Tak já si skočím pro drink. Tak být rychlý. Být rychlý. Dobráš. Já. Chambers through here. Come on. Gotcha. We found the nose cone. Oh, ale to je ono, to je ono. Tu strčíme tamhle do té dírky a pošlem to na obvyklou dráhu. Let's get on that gantry. We'll load them up one at a time. Good idea. I'll drive. Bring the gantry in. I'll drive. Just like the last one. I'll drive.
takový. To nevěděl. Věděl jsi, že když držíš dlouho, jak máš zbraně na kříži, doprava doleva. Takže když držíš dlouho tím směrem, že jí nomé pustí z ruky tu zbraň, věděl jsi to? Čumne, hele, držím doleva. Frega nomé upustí Lancera. Jdeme jedno kam, nechám to být. Having a problem, pal? No, just figuring it out. So our friend Paddock's got some interesting thoughts on the Hammer of Dawn. Uzi to judge. He tried to launch it himself. Okay, let's get that thing loaded onto the nose cone. I'll take that. Ne. Já chci ten Lancer. No tak to si ze mě dělaj prdel. Zase tady to hovno, když to... Nepočkej, prosím tě, já jsem si vzal Lancera, že jsem náboje, vzalo to, vole, tu mrtku, vole, Markzu. Víš co, já na to píchám, hro. Pusto. Já si vybemu na tu Markzu. A Lancer leží pod těma nábojema a nejde sebrat. No tak tečel sebrat, no to je výborný. Když zase nejdu náboje a jde Markza. Stay clear of that rail, people. A my to musíme nabít. Jenomže tady odsud teďko někdo přijde. Někdo nebo něco. Je tady Roman Šmusler. Pačka. Okay. Maybe it needs more of a shock. Ah! Musíš skočit zrovna na to, ten kolega. Vicky, uděláme plán, nechám na sebe skočit, přilepíš na něj granát. Tak pojď, pojď Vicky, pojď. Krásný, já jsem ho ještě i zapálil to. Díky. Council number 2 has left the platform. Mám rád, když stříkáš. Ty se mi je hlupá. One down. Then let's get the gantry over to the other side. Right, on it. Tam budou už tři bouncerové, ne? Sedm. Já bych to viděl na sedm. Okay, let's go. Brace yourselves, this might be a little rough. Hey, what if Paddock's right about launching these satellites? Oh shit! Storm on the other platform! Okay, let's get this down here! Boss, get us higher! On it! Stop. Let's go! Got another one! Oh shit! This is the opposite of higher? I'm aware of that! Ah, krásný. Got it! Keep us moving! Doing my best! Co říkáš? Nerozumím tvýmu jazyku. And we got a bastard too! Fuck. Hele, hele. Pomohla si trefil ten video.
Well, there's a higher platform to the left. Hang on. Get us there now. Ty vole, trefil se. All right, I got you. Target that basket. Jdu po robotovi. Robot bude v hajzlu už. Se má robota. Dochází náboje, nemám náboje. Dobrý. Už mám něco, co se tím asi poradí. Okay, Dell, let's clear this platform. You got it. Trošku riskuju, omlouvám se. Oh, máš tým zvládě. Krávu do kladivo, to je věc. Potřeba bych jednou dostat do kolen. Aby si dělal take down kladivem. Já si poradím s tímhle, dobrý. Dělej, lehni. Jo. Pojď, tohle bude gigantický. Viděl jsi to? Viděl jsi to? Já jsem to nechtěl říkat, já už jsem to viděl právě v hordě, udělal jsem přede mnou a zůstal jsem sedět úplně s vodem, takhle úplně rozcák ještě vozek. Jo. Já jsem tě nechtěl kazit radost. Ne, já jsem to viděl taky, ale ne, udělal jsem to osobně ještě, víš. Ono to je v tom, i v tom videu, v tom úvodním, co máme tu animaci. Co to je? To... A je, je. No a já na to naprosto nemám na, jako zbraň. Jo, ono to za mnou vlezlo dovnitř do toho baráku, no to ne. Co se znábojů? Chci ty hovado! To si já takhle. Tuhle na zbraně a náboje a už jsem našel. To bude zase zvláštní kombinace. Overkill a longshot. Teda overkill a ten vole, dropshot. OK, a čudle. Tak ty čudle. Já potřebuji náboje. Tamhle je overkill. Yes. Watch your head. To si tady píčoviny, to nechci. A flashbang. Beru. Zase tlačíme, jo? Ne, tohle jde sám. Já líp, když si vzal ty vole tohle, ale na to seru, já to nemám rád ten gun. On je teda jako dobrý, je přesně. Jenom zvá, jo. Back onto the gantry. Let's get him to the hangar.
Not to burst any bubbles, but we're not getting anywhere till we open that big round door. Já budu muset, ty vole, jestli tam bude nějaká přestřelka zase nahoře. Já potřebuji něco na dálku. Bych byl trošku useful. Yeah. Hammer burst. Pojďte useful. Šiške. Tak to zmačkni, šiške. Are we getting back on this thing or what? Okay, let's get up there. Dead. Machkey, you chule. This is what a paddock truck. Launching its satellites is a paddock. Right that the hammer's dangerous. Leave me. Get that now. Leave me. Not launching these satellites is dangerous. Believe me, a world on fire is better than the world they want. We get this thing back to the hangar. We worry about the rest later. Shoot lies. Let's try this. Guys, our ride. This is the edge. God damn it. Opening that door must have triggered some automated sequence. So we babysit it on foot then. And I was just getting the anchor driving it. Jo, teď půjdeme celou dobu s tou lodičkou. Budeme jí chránit, vole. Budeme jí chránit. Come on, up these stairs. We can't lose that nose cone. There, let's keep up with it. Hala, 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 hala. Hala, hala, týmci, týmci, počkej. Ha. Já jsem ho šťouknul a ještě jsem mu dal takedown. Jste na to, kluci. Tohle bylo dokonalý. Brácho, tohle bylo dokonalý. Teďka nesmím umřít. Mají tam velkýho debila a hloupýho. Mám na něj dropshot. No a do té palice! No to ne! Kluci, konec! Konec večírku! Pro hlupáky! Ty vole, tak ne docela pryč. Tak ještě jednou. Na podruhý. Říkám konec večírku! Dobrý. Hej. Verbu skill. Buskill to je zkratka pro zabijáka na buzny. To je homofobní zbraň. A jelikož všichni tyhle ty dementi jsou teplí, tak prostě to tak je. Tam nemá ženský, máš jenom královnu, tak oni mezi sebou, že jo, se prsní, že jo. Holkustěji, swarmové, všechno. Guys, this way. There it is. Let's keep up. Let's keep up. No tak tady vůbec nevyleze červ, ty vole, za chvíli. Paddock, Baird. We're escorting the satellites back to the hangar now. Good. We're still decrypting these old files, but we're making progress. Head out to your speed. We'll find your rocket soon enough. Right. Are you searching? Are you searching for something? Yes. Yes, me too, me too, me too. Jeff, pulse. Můžem? Mhm. Můžem. Jack, we need some light. Jack. Jsem světlo, vole. Kolik tady blablabla? Ne? Tady? Ne. Ani tady. Krásně mi běží potichu, vole, ta pila. Nebo pila. Ten vrhač těch kotoučů ozubenej. Alright. Once we're back in the hangar, we can work our way outside. Co tady, nejdu něco? Jo, je. Majorův proslov.
Našel jsem součástku. Komponent. 3 v jednom. Kolik máme? 10. To ještě necháme na příště. No, vracíme se do té hlavní haly, ne? Tady budou velký špatný. Okay. Satellites are safe and sound. But when we get out of here, we should cross to the other side. Tudy na... Tak dolů. Safe prej. Sound. Secure UER satellite. Shit. Hele. Já, ježiš, to bylo krásný. Šikana! Šikana! Hej, já jsem to jednou vyndal ve skluzu tímhle, ty vole, to byl nejlepší moment. Otok! Potřebuji náboje, ty vole, jakože fakt nemám vůbec náboje. Já to nejsem úplně dvakrát nejlíp, ale... Já třeba prakticky... Do pistolky nemám nic, takže ty jsi vzal ten boltok. Aha, dobrý. Takže potřebuji nějaký fakt náboje. Já jsem běhám už docela dlouho. Jo? Kydlíš to do palic? Mm. Já mám to paličko, hey. Boltok Orosho. Je, yeah, teď si mě portnul. Tak mi to. Už to furt bereš, ty vole, ty červený, ty vole, rozděl se, brácho. Já na to vždycky hulákám, když mám náboje nebo něco. Něco tady prsklo. Něco tady prsklo. Tlusťok, tlusťok. Asi už vím, co tady prsklo. Já taky si. Ale Premi vyprsknul. Premi z ruky vyprsknul, vole, ten gun a není tady nikde. Ale co tohle to dělá to něco? Čum ty ohně tady, co jsem mu tady vyslal? Jsem tu trošku zůstal sám, vole, na něj. Co mu dělá flashbang? Už ho to zblutne. Skoda, že nemůžeš tohle nahackovat, víš? Tak pojď, už štítni, vyser se na to, nemá to cenu přijít. Ty przáku, ty invalido bez nohej. Jo, pojď, já jdu k tobě. Chci být ohozený od tý, vole, tekutiny. Oh. Bloody hell. Bloody hell. Frame normálně, ale... Čum, vole, tady to je moc pěkný, to musíme příště používat na Insane. Každopádně mi řekni, kam mi zmizel ten gun normálně. Frame po mně plivnul a tady to někam odletělo a není to tady ten buskill. Ha. Miggy! No. Fázi teda, a to byl fáz, já myslím, že to ty. Bylo, mohu si vzít náboje. Ne, beru, že já. Ne, mohu. Beru, že já, za, no, nezájem. Jsi zeptal, tak mám dlouho vybráno. Nezájem. Bar. Teď jsem ti předved Biggieho mentalitu. Vidím náboje, beru, neptám se. Takhle to má být, prostě co si urvu, to si tak takhle to přesně být nemá, ale už jsem se u tebe s tím smířil. Ale má, protože když takhle budeš hrabat furt, tak stejně nikdy se nahrabeš na maximum a pak už budeš plnej. Vigy, nehledej si nějaký argumenty. Prostě je to zlý uvažování.
Zapni vejtách, prostě ti nic nenechám. Co je to tady za grafity na zdi? Nezamluvej to, jsi prostě hajzl. Ale to se ví. Bože. And anyone who's used the expression, it's not rocket science. What do you think? We just push the fuck message that out. Oh, awesome. Yeah. Pick on the handsome one. Cut him down to size. So, we're back across. And for the record, I'm the handsome one, okay? Paddock, we're almost out of here. There's a bite on that rocket? Yes. It's a bad angle in the east, beyond the Dune Sea. There's a rail bridge blocking the way. But don't worry, my people will raise it for you. So, out in the desert, find train tracks. Then you'll know you're on the right path. Copy that. All right, let's head to the skiff. You know, all this time I thought I was the handsome one. Oh, dear God. To byly granáty. Šuta. To bylo granáto, že? Tady jsou ty kody. Bacha, bacha, něco se tu děje, jdu. Přestalo mi to běhat, jde mi to pomalu. Shall we skiff back out into the great wide open? Hele, fazovi si co stane. Ne? Proč to bylo takhle divně zpomalený? Myslím, že to je nějaký dramatický moment. Tak ten bude teď. Tady v tom videjku, dámy a pánové, trošku budeme přetahovat, páč je to dlouhý a nechci to rozdělovat, takže to prostě dojedeme, kdyby to videjko mělo mít hodinu. Což asi mít bude, možná bude mít přes hodinu. Hey Paddock, still there? I got a question for you. Uhněte! No, I'm on lunch break. Of course I'm still here. Okay, what exactly stops you from launching the hammer? The usual problems faced by 200 dedicated patriots trying to defeat 3,000 cowards. You know, you could just agree to the armistice and spared a lot of lives. A Groznian proverb for you. A just war is better than an unjust peace. So, just exactly how many Garavian proverbs justify war? Most of them. Alright, let's head out. Children, one more thing. The bridge controls weren't networked. So the base commander's virus didn't affect them. But the bridge itself hasn't been lifted in decades. What are you saying? You worried about your people not being able to raise it? No, they'll handle it. Tak co, přijde to? Bridge, it's old and rusty and... Co, abych si zacílil z kulometu? Copy that. All right, you heard him. Let's head for the bridge. So, this Paddock. So, how does Baird even know him? Apparently, Paddock served in the cog for a while. That guy was cog. When? Unclear. They didn't seem that eager to talk about it either. Tak jsme utekli tady z hangáru. Wow, tak ale dobrý, no, tak v tom případě asi můžeme video ukončit. Já myslím, že to bude završený něčím hrozně drsňáckým nebo zásadním, ale to se nestalo. Takže bigoušku, pojď sem a rozloučíme se tady s lidma a poděkujeme, že na nás koukali. Děkujeme lidi, že na nás koukáte. A loučíme se s váma, nebo já teda rozhodně. Já taky za Majlose i za Bigyho ještě jednou děkujem, že jste koukali naše videjko na MadLab TV a budeme se těšit u dalšího videjka ze hry Gears 5 na tomhletom úžasném kanále, který tady brzo převálcuje Agraela. No nic, konec tipu, děkujem. Mějte se pěkně, nazdár.